vojáci se pohybují v džungli, plní svou misi a zabíjejí další jiné vojáky. To zní jako námět zcela tuctové vietkongovské střílečky, kterých jsme tu přece jen měli už mraky. Do zajetého koktejlu ovšem stačí přimíchat jednoho nadlidsky vybaveného lovce nižších ras z jiné planety a rázem je před námi hra z univerza vetřelců a predátorů, o které fanoušci snili téměř 10 let. A my jsme měli možnost se na ní na Gamescomu podívat. A nebojte, v Predator The Hunting Grounds si opravdu budete moci zahrát i za Predátora. Začínáte s pořádnou dávkou síly. Jste totiž nejsilnější lovec v celé galaxii a jdete proti silné střelecké jednotce. Ani jedna strana by se neměla bát či cítit obavy. Přesto se zde nachází vzájemná hra na kočku a myš. S Predátorem máte možnost lézt v korunách stromů a máte schopnosti, díky kterým můžete pronásledovat svou kořist. Přesto nemůžete skočit mezi ostatní hráče, protože velmi rychle zemřete. Máme tu tak určitou balanci, kterou podle mě ostatní hry žánru nemají. V multiplayeru je balancování kriticky důležité a aby lidé měli proti Predátorovi nějakou šanci, nechodí do bitvy sami, ale ve 4členném týmu. Každý zápas tak bude koncipován pro 5 hráčů. Miluju kompetitivní střílečky z pohledu první osoby, které jsou plné akce, což je doopravdy cool. Ovšem po nějaké době, například po roce, se vše začne opakovat. Řeknete si, vezmu si tuhle zbraň, poběžím touhle cestou a tak to budu hrát celou dobu. Zatímco v téhle hře si budete myslet, že jste si vybrali správně, když se tu náhle objeví Predátor a vy tak musíte za pochodu měnit svou taktiku. Je tedy jasné, že bezhlavé střílení tady nemusí být úplně prospěšné. Stačí si vzpomenout na originálního filmového Predátora z roku 1987. Arnold Schwarzenegger také začal mít navrch až poté, co se ze zvěře proměnil v lovce. Na lov dojde pokaždé. Pokud tým zvolí více tichý a taktický přístup, tak sice bude mít Predátor o to těžší hledání, což je dosti zajímavé, protože ne pokaždé jdete proti sobě hned na začátku hry. Několikrát, když jsme se doopravdy snažili, tak měl Predátor velký problém nás vůbec najít. Párkrát jsme dokonce našli Predátora my, čím se z lovce stává kořist samotná, což je pak neskutečná zábava. Jeho hledání ale nebude rozhodně snadné. Vývojáři do hry totiž zakomponovali takzvaný predkur, tedy kombinaci Predátora a parkouru, což dává mimozemskému lovci značnou vertikální pohyblivost a svobodu, což pořádně žádné předcházející predátorské tituly nedovolovaly. Ostatní hry, které již vyšly, jsou spíše pomalé, zatímco Predátor samotný je rychlý a zranitelný, což mění zajitá pravidla žánru, za což může například i přidání umělé inteligence v soubojích. Pokud máte spoustu asymetrických her, jako je například Friday the 13, tak můžete chytit špatného Jasona, kolem kterého stačí proklouznout, abyste vyhráli. Zde klidně můžete chytit špatného Predátora, přesto pořád hrajete hru proti umělé inteligenci, vzájemně působíte na další aspekty a bavíte se. To je problém asymetrických her. Pokud máte zápornou roli pouze na jedné postavě, tak se brzy stane hra nudnou. Zde ale můžete hrát kooperativní střílečku z první osoby a bavíte se, i když se Predátor neobjeví. Možná bude hra tedy mimořádná i v tom, že ostatní nebude tolik trápit, když někdo lívne probíhající zápas. Na další informace si budeme muset bohužel ještě nějaký čas počkat. Ačkoliv vývojáři plánují vydání Predator The Hunting Grounds již na příští rok, tak říkají, že jsou zatím pouze v alfa fázi vývoje. I tak se ovšem budeme těšit.